Ahoj. Nahráváš? Jo, mluv na mě, když tak. Poslouchám. Jdu se zeptat, co potřebuješ pomoct s tím grantem z toho kraje? Ty jsi na to sama nakonec? No já nevím, jak to, Šárka asi... Zatím jsem na tom nezačala dělat, protože jsem dělala teprve doúčtování tam toho, víš? Takže říkala jsem Strikovi, ať přijde mi spočítat ty nátěry, teda ať mám nějakou reálnou částku. Tak jestli máš někoho a hlavně, co ti teda napadne, co by se ještě dalo, víš, co mě ještě napadlo, že by se dalo udělat? Cesty opravit. Vyasfaltovat před velkou stájí, takže na toho někoho sehnat, aby jakože nacenil nějakou jakože reálnou cenu teda. Což mi přijde jakože na ty opravy a to udržování by to mohlo být takové jakože nejlepší. Co ty myslíš? No, a ještě mi napadla, víš co, nějaká ta tribuna, víš, jakoby, já vím, že to, může se koupit tribuna, jako? Může, ale...